60. letech minulého století, v 60. letech minulého století, v ulici na rohu Rockyho Balboy uzavřeli vietnamskou pobočku. Vítejte v 70. letech minulého století. Vítejte v 70. letech za komunismu. Ale já jsem nežil tehdy, což je velká škoda. Taky bych to chtěl využít. A máme sraz v kostele ve 30. letech minulého století, ve 30. letech za první republiky máme sraz v kostele. Za komunismu nebyl by.